Dámy a pánové, vítám vás u dalšího z dílu pořadu Cvičení s Pavlem Šalitrošem. Dnešním hostem bude obrovská osobnost nejen herectví, ale troufnu si říci, že celého českého showbiznisu. Přeji příjemnou zábavu. Já bych chtěl v našem pořadu přivítat Jirku Krampola. Ahoj Jirko, ahoj, vítám tě. Děkuji, že jsi přijal naše pozvání. Jirka Krampol, Jirku vlastně můžeme znát nejen z českých filmových pláten, ale také jako moderátora jedné z nejúspěšnějších... No moderátora to bych neřekl. Jeden z nejúspěšnějších show ne, moderátor, že? Tak. Moderoval jsi, jako, jsem do toho kecal, ale jako moderátor žádný případ takže ne, nejsem. Takže když jsi dělal, nikdo není dokonalý, k čemu jsem se žádný moderátor nebyl nikdy. Tak to jak, neumím, to neumím. Tak jak bys vlastně tu v svoji pozici v pořadu nikdo není dokonalý to je nedefinovat. Aha, takže, protože veškerá média, nebo veškerá, když jsem četl popis těch pořadů, všichni ti říkali moderátor pořadu Jiří Krampol. Ještě horší slovo než moderátor je bavič. To je prostě, kdo vymyslel slovo bavič, tak to je naprostý idiot. Aha, takže jsi vlastně nedefinovatelný v tomto pořadu. Ne, no prostě tak pokecáš s kamarády nebo se známýma, nebo s někým, koho pozveš, no. Aha, no tak mě teďka tak... Průvodce takovým. A takže průvodce pořadem průvodce nikdo není pořadem, dokonalý. Ano. No, tak jsme rádo být vtipný průvodce. No, mě zajímá, jestli si, nebo jestli ten pořad bereš jako takový pomyslný zlatý hřeb tvé kariéry. Protože když se řekne třeba v mé generaci Jiří Krampol, tak vždycky mě napadne právě tento pořad. No ne, no tak ono, když uděláš 547 dílů, který opakujou, ono to mělo už celkem 7000 repris, no, tak by bylo smutný, aby to někdo neviděl. No ono se vlastně říkalo, co jsem četl, zajímavost, tak to byl nejdéle vysílající se pořad no, vlastně no. U nás. Ne, bylo to tuším na Primě tehdy. Ano. A stále to opakují, dokonce ty si pak výžil i... To dávají každý, dítě to každý den na Prima Láv, to dávají každý den od 11.10 nebo 11.20. Už to dávají asi 4 roky, dokonce to dávali ještě v noci. To už mělo, já nevím, kolik tisíc repris, to jde do nekonečna. Sice to zrušili v té televizi, ale zajímavé, že to furt vysílají. Jirko, o tobě je známo, že jsi zarytý sportovec, celoživotní. Budu mluvit no, jak v přítomném, tak v minulém čase. Dělal si, děláš posilovnu nebo no, cvičíš? No, jsem dělal všecko možný. No, tak to... Tenis, plavání, dokonce i box. No. Je to... recept na to, abych ve tvém krásném věku vypadal tak dobře jako ty, protože no, ty vypadáš skvěle. Nevím, jestli vypadám dobře. No, tak vypadáš nevím, skvěle, možná to se mnou za chvilku švihne, to je jak možný. Ne. Ne, no dělám, tak snažím se prostě, já nevím, přežít takzvaně. No. A co se týče toho fitka, máš tomu takový větší vztah určitě? No, já si myslím, jako, že to je dobrý, protože já jsem v Americe chodil cvičit a tam v jedný tý v jednom tom fitnessu byl takový článek a tam byla jedna věta, která mě zaujala, že když si dneska zacvičíš, tak se zítra cítíš lépe, než když jsi se cítil dneska, když jsi včera necvičil. Ale já si myslím, že to je něco na to pravdě. Ale to je pravda. Jako, a ty lidi, co to pomlouvají, prostě, jo, říkají, to je problém. Většinou vždycky mají argument, že cvičí jenom idioti, jo. Aha. To, co se říká, jo. Ale to říkají ti tlustí no, na tom samozřejmě. Gauči, ti povaleči. Pak tam leze takhle, ono je mu 40 let a on jde takhle, no tak to jsou keci prostě. No, a když se takhle podíváš kolem sebe, máš tady několik strojů. No. Máš nějaký stroj, který máš oblíbený? Ne, no to jsem... To byl normální, jsem měl normální cvičební plán, jako no tak. No a skládal no, tak se spíš pondělí, ze strojů? Triceps, biceps, úterý hlavně břicho, mm-hmm. Nohy, no a tak jsem to střídal různě prostě, jak jsem to měl v tom plánu, že abych necvičil třeba na jeden sval, já nevím, 3 dny za sebou,
tak jsem měl výborného trenéra Karla Tuháčka. No a ten mě vedl leta letoucí. A co se ti více líbí? Zvedání volných vah jako činek nebo těch strojů? Největší blbost je mrtvý tak, to ničí páteř jako málo co. Pokud se určitě dělá špatně, tak jsem zastáncem toho, co ty říkáš. Ne, špatně, to můžeš dělat jakkoliv, tak je to strašně blbej cvik. Takže si ho nikdy nedokázaný. Nedělal? Ne, to jsem nikdy nedělal dělat, kdybych byl mladý, tak bych to nedělal. A takže neděláš rozdíly mezi tím, nebo jestli se ti víc líbí cvičení s činkama nebo na stroji? Myslím, že důležité je si jít zacvičit. Jo, a takže takhle si trávil jak často v posilovně, co se týče týdně? Čtyřikrát, pětkrát týdně. Takže a po dobu třeba několika let? No furt, jako v podstatě 25 let. No. No a teď se třeba ještě vrátíš do toho fitka? No ne, no tak teď chodím, tak teďka momentálně, když je tahle ta situace, tak ne, ale tak dvakrát, třikrát týdně a mezi to chodím jednou, dvakrát týdně plavat. No. Tak dámy a pánové, z důvodu rehabilitace s Jirkou nebudeme cvičit, ale přejdeme rovnou k rozhovoru. Jirko, chtěl bych se zeptat na tvou bohatou filmovou kariéru. Dle zdroje Československé filmové databáze si hrál ve 140 filmech, pokud jsem dobře počítal. No. Přičemž ještě další projekty jsou v plánu, to jsem ještě viděl, že ještě něco chystáš, že ještě něco natáčíš. A ve 44 seriálových projektech. To jsou neskutečná čísla. A mě by zajímalo, jak na tohle vše vzpomínáš a jestli se ti vryly do paměti nějaké krizové situace z natáčení, tak. Co bylo úplně něco top krizového a něco naopak, na co vzpomínáš v pozitivním slova smyslu. Tak já jsem měl to štěstí, že jsem měl řadu krásných rolí. Samozřejmě některé role byly takové víceméně, aby bylo takzvané na kosti do polivky a na mrkvičku. To se to dělá každý, ale vzpomínám na většinu rolí s takovou nostalgií a vždycky žasnu, když najednou vidím, jako teď nedávno dávali z Ostravy seriál Počkej na bílé štěstí, kde jsem hrál, já povídám, to je mi nějaký povědomí. Najednou já koukám, já tam hrál jednu z hlavních rolí tenisového trenéra. Teď jsem říkal, ježišmarja, no jo, teď jsem si to začal vybavovat. A jak to pouštěli ty díly, tak mi to naskočilo. Takže někdy ani nevím, nebo koukám na film a říkám, Hergo, to jsem myslím někde viděl, pak zjistím, že v tom hraju, jo. Teďka dávali některé ty scénky, co jsme dělali se Slávkem Šimkem, a to vůbec nevím, že jsme někdy někde napsali. Protože ono toho bylo strašně moc. No na některé věci, co jsem dělal, některé to byly, samozřejmě některé hry, to bylo příšerný. Takový ty, co byly poplatný, ty budovatelský. Jedna taková, z toho jsme si dělali šílenou srandu, málem nás vyhodili z té televize. To se jmenovalo Sobotní směna. To byla příšerná kravina, jak parta stavařů se rozhodne, že zachrání plán, že přijdou v sobotu pracovat. A my jsme to nemohli natočit, protože jsme se furt smáli jak debilové. A ten režisér už byl pološílený, to byl takový straník. A nezlehčujte to, řval na nás. A my jsme se smáli čím dál tím víc. Tak to byla jedna z nejhorších věcí, co jsem kdy dělal. No a co se ti hraje, dejme tomu, lépe? Divadlo nebo před kamerou? No to já myslím, že je úplně jedno. No, tak je krásný dubbing, krásný rozhlas, krásná divadelní role, krásná filmová role, televizní role. Já jsem měl štěstí na, že jsem si v podstatě ve všech těchto žánrech zahrál, takže si nemůžu stěžovat. Takže myslím si, že zkušenosti máš na rozdávání. Získal jsi i vlastně za celoživotní tvorbu, nebo co znamenáš pro Českou republiku státní vyznamenání, což je Dneska mě zrovna volali, jestli ho nechci vrátit. Tak to, říkal, to já se k tomu dostanu, což je vlastně pro umělce veliká podsta. Ale první se ti zeptám z toho pozitivnější strany, jaká byla tvá reakce, když jsi se dozvěděl, že budeš takto oceněn? No měl jsem z toho radost, ale hlavně já nevím, ty, co mě, nebo co nám to vyčítali, tak si musí uvědomit, že to není žádná cena od prezidenta, ale to je státní cena, kterou prezident pouze předává.
A já nevím, proč bych to měl vracet, jako jestli někdo nemá rád prezidenta, co mě do toho, jako... No, tak to asi bude spíš reakce na současnou situaci, kterou dnes no, dobře, vytvořil Dan... Dobře, ale to jako nevyřeším tím, že, přesně, že vrátí metal. Že Dan Hůlka vlastně napsal otevřeně... Ale no, co dělá Hůlka, tak to udělal, tak to tak cítí, no tak to tak udělal, dejte... To je jeho věc, ale... No přesně tak a na tu, v návaznosti na tuto reakci od Dana Hůlky si myslím, že ti novináři proto, nebo ta dobře, veřejnost... ale to opravdu to zase... Ale je to hloupost. Jednu věc, hloupost. Já nevím, jak to zní ta věta, co bylo řečeno, že umělci můžou tvořit pouze, nebo nejlíp se tvoří umělcům v bídě, jako, no tak to teda nevím, v bídě v nouzi, no... Jestli někomu se tvoří dobře, když se probudí vedle Libeňského mostu hladovej a žížnivej, tak mě ne teda. Já si myslím, že hlavně, když se tvoří nejlíp, je, když je dobrá, to je jedno, jestli to v televizi, ve sportu, když je parta lidí, kteří si rozumějí, kteří se mají rádi, nezávidějí si a dělají to, protože je to těžší. A když se to povede, tak pak to má smysl, ale že bych musel přitom mít hlad a trpět, to teda nechápu proč, jako z jakého důvodu, co bych na tom zahrál líp, když budu hladovej. Tak to je naprostá kravina. Byl to ať takový, to řekl dokoliv. Byl to takový... Ne, to řekl dokoliv, jmenovanou nebudu, ale je to blbost. Bylo to takové hloupé. Je to blbost prostě. Ale tak známe některé ty výroky a z nějakého důvodu tento výrok padl. Nicméně... Navážu na otázku, co říkáš právě na ty rozpoluplné reakce, které vycházely ze stran veřejnosti či novinářů. Myslíš, že je to pouze z důvodu toho, že ti tu cenu předával právě Miloš Zeman? No jistě, no tak polovička národa ho bere, polovička národa ho nebere. No tak ty, co ho neberou, tak ty jsou proti, ale já nevím, co jim je do toho. No tak mě to taky udivuje, jako konkrétně tento případ, protože ať je tam prezident jakýkoliv, vždycky by to někdo předal. Že to no není... ne, no, já jsem, mě bylo 80 let, když jsem to dostal. Dostal jsem těch cen 8 celkem, dostal jsem, teďka to vypadá jako, že se vytahuju, ne. Ale to bylo k těm 80 nám, no tak to bývá takový, že z toho člověka udělají trochu hočimina, že dědek se star, tak mu začnou dávat metály. Dostal jsem cenu Františka Filipovského, cenu Vlasty Buriana, nejvíc, co si vážím, jedna z nejlepších věc je ta křišťálová ruka, to je jako takový mezinárodní uznání, čestný občanství Žižkova a spoustu, já nevím, tu státní cenu, spoustu jiných jako takových cen senior roku a různý, tak jsem z toho měl radost, pochopitelně. A máš i vitrinu udělanou aspoň na ty ceny? No jistě, protože ty toho no, musíš mít už. No hlavně jsem nechal už, co jsem měl za tenis, tak jsem měl spoustu cen různých a jedinou cenu, kterou jsem si nechal, je, to jsem říkal právě Karlu Gotovi, když dostal tenkrát posledního Slavíka, tak jsem říkal, já mám taky cenu, dostal jsem cenu takového sošku, takovou tenisty, který byl původně zlatý a má jednu ruku delší, a jak šli, jako uplynulo pár let, tak to zlato opadalo. A je to taková hnusná umělá hmota. A tam je takový ošklivý tenista s dlouhou rukou. A tam je napsáno nejhorší hráč jsem dostal. Jako. No, ale tak i to je ocenění. Tu jsem ziskoval jako nejhorší hráč. Tak je to taková výjimečná cena. No, mě tahle situace, když se vrátím vlastně tady k těm nějakým... abych vrátil nějakou cenu, kterou jsem si zasloužil a tak dále, že potom ti novináři nebo ta veřejnost... Ale to jsou, je to kravina, dle mě. Tyhle keci, co píšou tyhle ty lidi jako různý, mě to vůbec, už asi tak 20 let vůbec nezajímá. To je bzučení hmyzu pro mě. To jsou žvásty, které jsou naprosto nepodložený pravdou. To jsou nějaký keci, který někde někdo slyšel. Teď, jak si to neuvěří, tak to spletou všecko dohromady a píšou takový kraviny, že já nevím, uvedu příklad, jo, třeba. Výměna srdce nutná. No, to jsem četl. Jiřím Krampolovi vyměnili srdce v pátek. V sobotu byl viděn na Staroměstském náměstí na procházce se psem. Tak já jsem za 24 hodin v mém věku mi přirostlo srdce, no tak tohle může napsat jedině idiot, přece to normální člověk nemůže snad
ekologicky. A, tak známe to, bulvár, tady tohle. Nicméně mě tahle situace, co se teďka děje kolem... Nějakýmu dětkovi přišel v srdce... A další den chodí se psem. Tak se potácí 3 roky někde a čeká, jestli to vůbec přežije. Oni ze mě udělali normálně, že za 24 hodin už jsem skotačil na Staromáku. No tak. Ne, tomu se můžu jedině smát takovýmhle kravinám. Já jsem právě tady to, co se děje, nebo tady tu situaci, ohledně toho Dana Hulky, mě to strašně připomíná případ Jarka Nohavici, kde přebíral cenu od Vladimíra Putina. To bylo úplně to, dá se říct, podobný, že lidé se volali. Mě se na to ptali, já jsem říkal, že mě ten redaktor povídá, vy byste si tu cenu vzal, já pám, ano. Já na rozdíl, pane redaktore, od vás, nejsi jste hrdina, vy byste si ji nevzali, já jsem zbabilec. Já bych si to nerad posral u vládce světa, víte. No jasně, no. Tak jestli jste hrdina, tak jako já bych to nevrátil. Ale tak i celkově, ať je Rusko, jaké chce, Vladimír Putin je jeden z nejmocnějších mužů na světě. Ale to jsou takový, to říkají ty, co to nedostali prostě. No a právě proto, i kdybych byl Jarek Nohavica, tak jsem za to tak rád, ten, že jo. Tak... Za tím Jarkem Nohavicou, snad něco je, ten Jarek Nohavica snad něco dokázal. Dokázal hodně, protože teď jsem byl na koncertě. Vyprodává tamhle 10 000 haly. Lidi při těch jeho písničkách šíle, je to nádherný. Mm-hmm. Co bych mu vyčítal? Přesně tak. To je neskutečný písničkář. Já jsem byl asi 4 týdny zpátky v Krnově na koncertě a strašně moc mě zaujalo to, že tam byly všechny generace. Že tam byli jak velice mladí lidé, ještě mladší než já, dejme tomu 16-17 let. No to je a broukali si jeho třeba 30 let staré písničky. To právě Jarek říkal, že tuto písničku jsem, cituji, vytvořil ještě, když vy dvě holky jste nebyly na světě, nebo napsal. No. A to bylo takové moc jako i emotivní pro všechny ty věkové skupiny, co tam byly. To si teďka trochu polivčičku, protože teďka, jak jsme měli poslední představení Semaforu, tak jsme měli s Luďkem Sobotou strašnou radost, protože tam bylo takových 75% mladých lidí. Tak jsme měli radost, že ty kraviny, co jsme vymysleli, že se tomu směje, no, normálně už 3. generace, tak což to, člověk udělá dobře, že jo? Tak to je něco jak Karel Gott, že jo? To ještě ty generace stále se budou učit jeho písničky. Myslím si, že tady s námi bude ještě dlouho. No ne, no tak ten přeskočil tu laťku českou, nebo tenkrát československou hodně vysoko teda. A v čem, když se teď bavíme o Karlu Gottovi, v čem třeba, já jsem ho neznal osobně, ty jsi ho znal, já jsem ho znal velice dobře, protože on byl přesně o 1 rok a 3 dny mladší a znali jsme se, já jsem ho znal od jeho 17, mých 18 let, ještě když začínal ve Vltavě a potom jsme byli, já jsem byl kamarád s Jirkou Štajdlem, s brákou Ládi Štajdla, no a s Pavlem Vrbou, s básníkem, textařem, tak jsme se stýkali už jako mladí a znali jsme se celý život a mockrát v životě jsme spolu dělali. To byl úžasný člověk, vzdělaný, chytrý, neskutečně populární a neuměl jednu ohromnou vlastnost, že byl nesmírně lidský a skromný. To byl nesmírně skromný člověk. Tak z něj dělali některý, taky o něm psali kraviny samozřejmě, ale jeho přístup k divákům byl úžasný. Proto taky lidi milovali toho Gotta. Tak vážil si jich. Já jsem totiž někde On si vážil diváka. Já jsem totiž někde četl, že dokonce, dokud se nevyfotil se všemi, co... No ne, no chtěli, já vím, že on, když odcházel třeba v Lucerně z koncertu, tak s těma šatnářkama, s těma holkama, co tam byli, s uklízečkama, se ze všema fotil. A byl pořád usměvavý a byl plnej energie. A byl unavený třeba strašně, že jo, protože to vyčerpá ten koncert a nikdy nedával najevo nějakou jako nevoli, že Ježíš Maria, neobtěžujte mě, ne. Tak myslím si, že určitě by si generace novodobých, můžeme říct celebrit, měla brát příklad. No z něj v každém případě teda. Trošku obrátíme list, vrátíme se k tvé další známé činnosti, která tě nějakým způsobem zdobí, a to je, že jsi také skvělý daber. Jsi skvělý daber, svůj hlas si propůjčil například Belmondovi nebo Louis de Funému. No to bych s tím Louis de Funem, s tím bych moc neoperoval, to jsem byl trošku kamikadze, protože mluvit Louis de Funého po Františku Filipovským, to je naprostá kravina, to jsem neměl brát, ale
to tenkrát byl takový konkurs, když František zemřel, tak zbylo 5 filmů a asi 36 nás na to dělalo takovou zkoušku a já jsem říkal, jediná možnost, která je, je to dělat a la František Filipovský. Uh-huh. Jiná možnost není, protože na to diváci nepřistoupí. U dvou filmů se to jakž takž povedlo, ale tam ty, třeba ten poslední film Lakomec, kde už ten Louis de Funès byl starý, tak tam on vůbec takový to, to tam on nedělal. Uh-huh. On mluvil úplně rovně. Uh-huh. Žádný nějaký jako těkavý takový. A to bylo strašně blbý. Bude mě teda. Mě by spíš zajímalo, jak se v tomto oboru musíš s těmito postavami stotožnit vůbec. Samozřejmě Belmonda si dělal několik let. Jak moc, 30 let, no, tak. Jak moc se musíš stotožnit s tím hercem, nebo co to vyžaduje za přípravu, takový dubbing? Stotožnit, no tak první věc, která je, že musí člověk mít dar se trefovat do těch smyček, být synchronní, jo? Protože je řada, ví třeba pan Brodský, s kterým jsem se měl tu čest znát osobně velice dobře, tak ten říkal, já bych to dělal strašně rád, ale mě to technicky nejde. Ne, že by to neuměl, tak by byl vynikající. Ale říkal, že to nedělá, protože mu to technicky nešlo. No. A jak je podle tebe, co se týče náročnosti, rozdíl mezi dubbingem a herectvím? Co je pro tebe třeba pro tebe složitější? Spousta lidí třeba, kteří jsou, nechci říkat špatní herci, ale jako třeba ne nějaký význačný herci, nebo nějak všeobecně známí. A jsou to skvělí. My máme teda, tady je úroda vynikajících dabérů. Tady je spousta dabérů, a teda jak ženských, tak mužských. To je teda paráda. A co se třeba zlepšilo strašně, šlo dopředu, je brněnský dabing. Ten je výborný teďka. No já jsem někde četl na internetu, na zahraničních médiích, že český dabing patří mezi nejlepší dabingy vůbec. No to je pravda, protože ve světě tomu nevěnovali tolik pozornosti. Třeba v Polsku se dabing vůbec nedělal. V Polsku to byla strana, když se předušil, to dělají jako ten jeden, že? Mluví pan, mluví, ten tam mluví a ten pan mluví vedle toho. Jako a stejný hlas? Si to ne, nějakýho synchronu si nepřijímá. Ale ne, nejlepší bylo třeba na TVP1, ten kanál, jestli víš, jak to mluvil všechno jeden chlap. No. Babu, chlapa, jo, staršího, mladšího, prostě. To je strašný. To byl originální znění a on na to mluvil jeden jediný chlap. No to je hrozný prostě. A takhle to Poláci měli, já nevím, jestli to mají třeba doteď, jo, ale. Ne, no to je proto, že tu disciplínu jako neuznávají. Tady třeba dělal dubbing, já nevím, pan Hrušínský, jo, pan Heger, takovýhle herci dělali dubbing. Ty nejlepší z nejlepšího, tak to dělali dubbing a proto to bylo tak skvostný. Já vzpomínám, kde se mi hodně, když se řekne dubbing, tak hodně přemýšlí, nebo se mi na paměti ukáže Pavel Trávníček. Jo, ten má takový pěkný hlas a vždycky, když se třeba bavíme o dubbingu, tak mi vždycky. Ale jako je zajímavý, že i dobrý herec, když je nevhodně obsazený, tak to vůbec prostě nejde. Hlavně nejhorší, co je, když někdo mluví někoho a oni to změnějí prostě, jo. Že ty lidi jsou zvyklí na ten hlas a najednou to mluví někdo jiný. To nejde prostě. To se stalo třeba u mého oblíbeného herce Arnolda Schwarzeneggera, protože ho dabuje řadu let Pavel Soukup. A v prvním Terminátorovi ho Pavel Soukup nedaboval, takže to bylo takové zvláštní. A dokonce byly i dvě verze Terminátora dvojky a tam byly nadabované, nebo dabéři dva. Jo, byl starší dubbing a novější. A v tom novějším právě byl Pavel Soukup a ten první mi taky nešel přes uši, protože k němu se to úplně hodí, jo, k tomu Arnoldovi. Ten je no ne, já jsem třeba, tím nechci říkat, jestli jsem to dělal dobře nebo špatně, ale já jsem třeba film SOS, to byl výborný film, jestli jsi to viděl, no, jak jedou ty boxeři a zachránějí tu židovskou rodinu, výborný film. Tak to jsem dělal třikrát, pro tři televize, třikrát jsem to namluvil. Pak to dávali v televizi a najednou toho Belmonda mluví někdo takovým nehlasem. Tak jsem říkal to jako, jestli mě někdo nemá rád a obsadil s vámi do toho někoho jiného, no prosím, proč by mě dít, jako na to nemám žádný patent, že jo, abych to dělal. Ale obsadit to takovýmhle člověkem, který se na to tak vzácně nehodí a vůbec to rve uši, tak to je blbost. To zkazí ten film. Tak ale teď z jakého důvodu to třeba je?
No, jestli... no z jakého důvodu, no, že mě ten, kdo to dělá, tak ví, že to dělám, tak mě sváně do toho neobsadí, protože mě nemá rád, jako, no, tak až to, takové schválnosti, no, ježišmarja. To se stalo, nebudu, nebudu jmenovat toho režiséra, to se mi stalo několikrát. Jakože místo tebe... No, s tím, no, ještě s tím Belmondem, to se mi stalo několikrát, že to mluvil někdo jiný. No, je to... to mluvilo víc lidí, toho Belmonda, to jsem nemluvil jenom já. Naštěstí jsem to několikrát přemlouval, takže... Tak filmu jsem namluvil asi 29, takže si nemůžu stěžovat na dubbing, to jsem si užil dost. Jako, no. No, samozřejmě velká úcta a respekt za to, protože všichni nebo každý si tě spojí s Belmondem, což je možná i jako lichotka. Přesuneme se k pořadu Nikdo není dokonalý, to by byla hloupost, kdybychom se o tom nepobavili. Byl to velice úspěšný pořad. Je díl, na který opravdu rád vzpomínáš a myslíš tak, si, že to byl jeden z těch vlastně nejlepší toho pořadu. Myslím, dejme tomu, že drží i nějaký divácký rekord. No tak v roce 2003 to mělo 2 miliony 300 tisíc diváků, jo, což žádný pořad předtím nikdy neměl a v dnešní době nemůže mít, protože těch televizí samozřejmě daleko víc, než bylo tenkrát. A na to jsem pyšnej. No a já si myslím, že těch vlastně 16 let, vlastně, co jsem to v podstatě dělal, tak těch pořadů jsem natočil 567, pak se to dělalo jako krampovoloviny a pak Nikdo není perfektní. To už byly takový jako slabý odvary trošku, ale těch původních, těch 567 dílů, tak tam byla řada, myslím si, dílů, já nevím, nebudu jmenovat, protože těch dílů bylo hodně, který si myslím, že se podařili. Třeba a přece nemáš s Jiřinou Bohdalovou, s Karlem Gottem, s Mirkem Donutilem. To byly skvostný díly, nebo, ale byly takový díly i s lidma, který třeba Jirka Krytinář, Trpaslík a Dolly Buster pornoherečka. To byla neskutečná kombinace, to byl díl, to lidi lezli po zemi, se chechtali, prostě to bylo výborný. Některý díly, pak jsem tam měl ty kluky, ty, co dělají Beatles z Košic, ty jsou vynikající, ty kluci. Ty vyhráli v Americe jako nejlepší Beatles světa. Tak ty jsem tam měl, no, Boniem, taková ta skupina česká, co dělají. Řada výborných zpěváků, herců. Z celý prošli snad, já nevím, strašně herců. Jako. Já jsem dokonce i četl, že si tam měl tehdy i Miloše Zemana. No, Miloš Zeman s Valterem Komárkem, to byl vynikající díl, ale nejenom Miloš Zeman s Valterem Komárkem, ale byl tam třeba, kníže Schwarzenberg, který byl vynikající, byl tam... Kdo tam byl z těch politiků, ještě řada jiných politiků, tam byl třeba pan Kalousek, byl vynikající. Já jsem říkal, kdyby byli ty státní, všichni ty politici takový, jako byli v tom pořadu, jo? Tak je tady ráj na zemi. No, to vlastně... Byli úžasný, prostě. To nikdo úžasný. Nevidí tu osobní stránku, ale spíš jen ten tu pracovní. Ten kníže Schwarzenberg, ten byl úžasný. Tam byl nesmírně vtipný, chytrý, báječný to bylo. No a teď, když mě tak napadá, tebe tam v dnešní době už by to nešlo. Kdyby ten pořad fungoval, tak by si tam žádného politika ani nemohl dát. Ale ne, já jsem tam nebral politiky. To právě, totiž, to je tady... To je ta dnešní doba takhle. Ten bulvár, jo, spojuje naprosto nesmyslný věci. Já jsem třeba dělal pořad, kde jsme použili politika Jiřího Paroubka, ještě než byl vůbec ministr. My jsme se znali z magistrátu, protože jsme dělali takový tenisový turnaje, kde magistrát přispěl pro dlouhodobě nemocný na Františku, pro slepý děti, jo, pro starý lidi. My jsme dělali řadu tenisových turnajů ve prospěch těch lidí a ten magistrát nám pomáhal. A nás tenkrát s Milošem Schmidbergerem napadlo, že by bylo dobrý vzít do pořadu politika
s tím, že tam nepadne o politice jedno jediné slovo. To byla podmínka. Protože já jsem upozorňoval na to, když jsme každý představení jsem zahajoval tím, že jestli čeká někdo, že uvidí nějakou politickou agitku, tak bude zklamaný, protože podmínka je, že nesmí nikdo o politice mluvit. První otázka, která byla na Jiřího Paroubka, bylo, když byl premiér, pane premiére, nosíte tanga, jo, tak to byla, no tak jestli tohle je politická otázka, no on nesmírně vtipně odpovídal a byla to strašná sranda prostě, jo. Ale podmínka, no a pak nás prdli, že jsme dělali volební kampaň a takovýhle. No, to se stalo. To se zvrtlo jako to, strašným způsobem nás napadali. Tam všecko, já nevím, všecko mě vyčetli, jak jsem příšerný a jak to všecko bylo špatný, co jsem kdy dělal. To bylo hrozný. Tohle se právě stalo nedávno Janu Krausovi, když si tam pozval pana Hamáčka. Tak no. Když jsem viděl ty komentáře pod tím, jakože si tam někdo zaplatil debatu no politickou. No tak ten, já bych jenom k tomu Krausovi, ten Kraus je úžasný. To je zaprvé vynikající pořad a ten Kraus je nesmírně chytrej, pohotovej a úžasný, dělá to báječně. Jo. Tak ty si tam nicméně já také byl. Já jsem tam byl dvakrát u něj, ale jako o to nejde. Já znám Honzu Krause od raného mládí. To je výborný herec, režisér a ještě napsal řadu her. To je nesmírně vzdělaný, chytrý člověk a dělá to úžasně. A jestli ho někdo podezírá z tohohle, tak to teda rozhodně tím on to nesledoval. On chtěl prostě ukázat, jako co z toho politika vypadne. No. No já si myslím, že to dělá dobře, protože měl tam více politiků po každé z jiné strany nebo z jiných politických stran. Já jsem tam právě do toho, jak jsi se ptal na to, nikdo není dokonalý, vzal ty politiky tak, že tam byli ze všech politických, ne ze všech, ale z každé levice, pravice, střed, ze všech, aby to někdo neřekl, že nadržujem týhletý nebo týhletý straně. Tak víš, jak vždycky to se najde. Absolutně nic takového, že jsme hlupák. S tím nesledovali. No. To je blbost. Nicméně zeptám se tě, Jirko, co pro nás a pro naše diváky, nebo pro celou Českou republiku, dá se říct, chystáš dál? No tak teď plány? Jsem teď to bude dva měsíce, jsem dodělal český film s Tomášem Magnuskem Stáří není pro sraby, kde se mnou hraje Luděk Sobota, Honza Přeučil, Rudla Hrušínský, Martin Dejdar, Jarka Obermajerová, řada ještě jiných výborných herců a nevím, jako nemůžu mluvit o tom, jaký ten film bude. Zatím jsem viděl jenom hrubý sestřih a co tam byli lidi, tak se smáli. Tak dáli pámu, tak by to mohl být hezký film. Ale to nemůžu zaručit, protože to nikdy člověk neví. Jirko, závěrem se Zdeňkem Izerem jste snad největší zásobárnou vtípku tady u nás v republice. A jste tím oba velice známí. Já jsem se díval na nějaké sestřihy z YouTube, tak jsem fakt ležel doma na zemi pod stolem. Já jsem fakt ubíral. Máš nějaký oblíbený vtip? Ne, ty jsi tím úplně významným. Já to nerad vyprávím, protože to vtipy se mají vyprávit před kde hodně lidí, aby byla reakce, jako vyprávit vtipy. Takhle to je strašně, strašně nevděčný. Jo. A co pak měl říkat Petr Rychlý, když dělal Natoč to, který to dělal před kamerou jenom? No, to bylo skutečně kreten. Mohl vymyslet, že někdo vypráví vtipy pro nikoho, tak to nemůže vymyslet normální člověk prostě. Ale já si myslím, že to mělo jaký ten úder. No ne, ale co to je za nesmysl, proboha? Přece když řeknu, já nevím, něco, tak ty lidi se musí zasmát. Když se nezasmějou, tak je to blbý. To říkal Miroslav Horníček, s kterým jsem měl tu čest 2 roky pracovat, jako jsem s ním jezdil na zájezdy. A ten říkal, žádný tyhle ty, co jsou takový keci, černý humor, pivní humor, anglický humor, nic takového neexistuje. Když někdo vypráví nějaký for, buď je ten for dobrý, jestli je dobrý, tak se mu zasmějou dělníci v ČKD a zasmějí se tomu atomový věci. A když je to blbý, tak se tomu nezasměje nikdo. Jo, takový klásto, jako jestli je to dobrý, nebo úroveň, nebo to jsou kraviny. Nic takového neexistuje. A ten Izer to umí jako málo kdo. To si myslím, že ten to umí vyprávět. Ale je řada lidí, který vypráví třeba Petr Nárožný fantasticky vypráví fóry.
Petr Rychlý, vynikající. To je řada lidí, a jsou některý lidi, kteří, kdyby se rozkrájeli, třeba i výborní herci, tak to nedají dohromady ten film. No, udělají to tak přirozeně, jak no to... No ne, no to ne, prostě to je disciplína, jo. Mm. Dobré, Jirko, já ti moc děkuju za rozhovor. Jsem jo, rád, já taky děkuju, děkuju za pozvání. Přišel děkuju. A hodně štěstí. Děkuju. Díky. Tohle byl Jiří Krampol, člověk, který je ve svém životě opravdu úspěšný. A já se budu těšit na vaše reakce. Vidíme se příště.